Guys, dneska se společně podíváme na ty nejzajímavější brněnský nehody, dopravní nehody. Doufám, že to nebude moc drastický, ale spíš něco na pobavení a my jdeme na to. Taky ujebal ty dveře. Ty vole, týpek tady jako přebíhá přes dálnici. Hoši, stalo se vám už někdy, že vám borec přebíhal přes dálnici? Čekuj toho kreténa. Normálně, vole, 4proudovka. Týpek to tady přebíhá. Benzinky, vole, týpek bez tak šel nakoupit válce. Jako netvrď mi, vole, že máš tak obrovský mrtvej úhel, že nevidíš, vole, že ti tady jede auto. Pičo, cože, tady někdo ztratil, kámo, normálně po cestě ztratil 2 kola, vole. Čekuj, vole. Jsem si myslel, že tady ten, ale to je jiný auto, tohle je modrý a tam je pak někdo jiný. Tady je normálně dvojí zipování. Ten předjíždí modrý auto a ten to tady rovnou vzal prostě. Jo, takhle! OK! Co ti dává? To nemůžeš stihnout! Kámo, ty lidi jsou blázni. Ty lidi jsou normálně blázni, vole, ten taky. Hej, co těm lidem, kámo, jebe prostě, že si stoupneš do půlky silnice, mi řekni. Jakože je dobrý, chceš přecházet v pořádku, vole, ale stoupneš si do půlky silnice, reálně jediný štěstí, že týpek má tady nějaký oranžový kýbl na sobě. Ty lidi jsou fakt blázni. Taky skvělý. Když tam nevidíš, tak tam najeď. Ty pičoši, vole, to jsou blázni ty lidi, já normálně jedu domů, vole, na kole. Ty vole, they see me rolling, they hating. Týpek jak jede, vole. Co čumíš, hovado? Ještě mohl, vole, takhle někoho vyflipovat. Co tady děláš, vole? To je normálně, hoši, tohle video vám říkám, že když někdo dělá autoškolu, tak je skvělý edukativní prvek pro rychlej decision making, víš co? To je v Brně, kámo! To je v Brně, hoši. Borec, vole, a ještě Brňák! Kámo, to tak, ty seš ztracený případ. Ty seš ztracený případ, týpek brněnská SPZ, vole, neví, že se jezdí vpravo. Auto... Student agency, vole, v pohodě, však hoši. Je to jenom člověk, co se celý život živí řízením. Ach jo, kámo. Vole. Drift King, jak to tam střihl. Oh shit, kámo. Ty vole, tak tohle muselo bolet. Ty vole. Jako, tady aspoň vidíš, jaká síla to musí být, když ten týpek v podstatě odtlačil svým tělem svoje auto. Čekuj to. Ty vole, au. Taky Brnočet. Tady už plechy skříply. Bude couvat? No jasně, že bude. Prc. Šofer kamionu. Tutut. To je nejlepší mím. Dívej, on jede prostě odsud a jede rovnou sem. Za prvé do protisměru na kruháč a rovnou, vole, to střihne, čekuj. To jsem ještě nežral, tohle. Ty magore. Pežoťák, ty pičo, tak to je konec, to je konečná, hoši. Ty vole, to jako asi fakt nečekal, no. On ještě jede tady odsud, jede prostě pomalu, ty vole, ten týpek, čekuj, já to vrátím kousek. Jej, on jede prostě pomalu, on se rozhlídne, nikoho nevidí a pak najede, vole, přímo autu do cesty, dívej se. Se za dementy, ty vole. Dobrý, no.
To je super, no. Hlavně tady ten týpek, kámo, vole. Šofér kamionu, ten poctivě zastaví a nakonec to schytá úplně stejně. No, ty vole! Čekuj, kolik jich je, ještě jeden! Rychle utíkej! Ty kdo prase zasi. Si zasportuje, ne? To je krásný. Tak z tohohle videa, hoši, Jezevec vychází jako inteligentnější jedinec podle těch reakcí. To je krásný, to je jak, vole, to je jak takový to video, vole, ty pičo, to je páv, to nechytíš. Pičo, co tu dělá páv, ty pičo? Pičo, to uteklo z nekama. Ty si pičo, to nechytíš, ani pičo. To už asi konec, ne? Borec to prostě zastavil na dálnici, víš co, chill, kámo, co je, vole, však tady máš další 3 pruhy, ne?